tuhle mašinu, to je vzor toho, co vy si chcete učit na dovolený a chcete se svíst v pohodě, aby vás nic nevytřáslo, abyste byli připravení na to, že za zatáčkou bude úplně jiný povrch, že tam budou kamínky. Tahle mašina je taková pěkně předvídavá a přitom, jak je lehoučká a jak má relativně užší obutí, 110 vepředu, 150 vzadu, tak je přitom zábavná. Pořád tady je velký fun efekt, kvůli kterému si taky pořizuje motorky, a ta lehkost bytí na kratší trasu, ta se tady povedla. Buenos días ze slunné Sevily. Zatímco u nás doma ještě sněží, my jsme dostali možnost takhle na sluníčku před sezónou otestovat zajímavou novinku od Hondy, model CL500, která rozšíří modelovou nabídku Hondy o takovej jako retro styl, který tam podle mě docela chyběl. Název téhle mašiny pochází už z roku 1960-70, kdy se v Americe objevila řada CL72, krásný scramblery s chromovaným vejfukem vyvedeným takhle pod sedlo, jako je u téhle mašiny. Dnešní doba zákazníci si žádají spíš míň chromu a víc takového toho matného černého provedení. Jediný náznak chromu je tady kryt výfuku, ale zase z broušeného hliníku, není to lesklý chrom. Právě ten zvýšený výfuk, to je podstata stylu Scrambler. K tomu taky patří tohle prošívané sedlo. I bez toho by se neměl správný Scrambler obejít. No a kromě takových terénnějších pneumatik ještě poctivý stupačky, ze kterých stačí vyndat pryžovou vložku a opravdu můžete vyrazit do terénu. Honda CL500 vychází z modelu Honda Rebel 500, se kterým vidíte, že tady má společný rám v přední části a samozřejmě motor 500. My jsme se zeptali japonských designérů, kteří tady byli s náma na akci, jak to vlastně vzniklo, jestli byl Rebel takový prodejní trhák, že začali uvažovat o CL-ku a jak teda potom tam přifařili tu zadní část. Dozvěděli jsme se docela zajímavou věc, že tyhle modely vlastně se kreslily, vznikaly už před těma 5 lety. Ten základ byl záměrně udělaný takhle, aby vyhovoval na oba styly. Takže to, co tady teď v roce 2023 vidíte, vlastně na rýsovacích prknech, nebo teď už asi v počítačích a ve skicách, vznikalo už někdy, řekl bych, v roce 2015. Honda při návrhu designu maximálně využila takovýto kulatý téma. Všude tady je takový zvláštní model takových těch vykouslejch částí, které vidíte pak i třeba na motoru. Zajímavý je, že zadek motorky se neinspiruje tímhle kulatým stylem. Ten je takovej zvláštně protažený a docela ho musím pochválit. Málo kdy vypadá mašina s tím klastrem zadního světla, držáku značky, směrovek líp, než když se to odendá. Tady ta část se moc hezky patří a moc hezky to doplňuje siluetu motorky. Další výhodou, kterou předběhnu trošku a zmíním příslušenství, že velký top case, který se sem dá na nosič, nemá problém s tím, že je nad zadním světlem. Nabídka barev začíná takovou klasickou, trošku nudnou černou, která se zase moc pěkně hodí k tomu tmavému zpracování rámu. Pokračuje to touhle hezkou takovou military zelenou, která se podle mě asi nejvíc hodí do stylu Scrambler. No a tady
candy, oranžová, to bude něco výraznýho do města a pro sličny. A taková zlatá střední volba je tahle metalíza v modré barvě. Myslím, že ke každý přilbě si zájemce najde nějakou barvičku. Když už tak chválím design, no musím zmínit, že ta pochvala je taková trošku jednostranná, protože tahle pravá strana je opravdu dělaná na oko, motorka opřená takhle na bočním stojanu, vypadá moc hezky, dokonce i kola tady vypadají téměř jako drátový, ten spletenec uvnitř je krytej tady brzdovým kotoučem, ale já když teďka udělám, snad mě nikdo nevidí, a celou mašinu takhle otočím a ukážu tou ošklivější tváří, tak tady je vidět, že nakonec ty kola nevypadají tak úplně terénně. Tady hold na tu nepohledovou stranu se skovalo hodně věcí, které by na té hezké nevypadaly tak dokonale. No, radši tu mašinu obrátíme zase na tu hezkou tu. Takhle, jak CL500 vidíte v úplném základu, je to takový surový plátno pro další kreativitu jezdce, kdy vy, když zabrousíte do katalogu příslušenství od Hondy, vy zjistíte, že si z ní můžete udělat motorku mnoha jiných charakterů. Takový ty blastery na ruce, malej štítek tady, enduro zoban tady vepředu, kryt tady vzadu, nosič na kufr. To jsou všechno detaily, které z toho udělají úplně jinou mašinu. A vy máte pocit, že najednou to je věc do terénu. Necháte to třeba jenom s malým štítkem, najednou to je alternativa k mašině na dojíždění do města. Jediné, co tady musíte oželet, je centrální stojan, se kterým se tady nepočítá ani v příplatkovém příslušenství.